to je budky? Vemem jenom jednu loď, ne? Jo. Jo, nebral bych jich víc, takže by se tam měli nacpat s obou týmu. Jo. A co kdybys... A kde to chceš, středem nebo doleva tahnout? Doleva a potom se vrátit ku středu. Jako je ta drevená. No, hlavně nám tu loď nám hlavně nesmějí vzít. Jo? To je hodně důležitý. Vůbec si nedávejte ke břehu. Vlastně můžu jezdit. No. To zase na hovno, jakoby oni tě v tom sundají, ale lepší než jim jí dát prostě. Jakože Tachy po ní půjde a Dorf po ní půjde, Dorf je bude motivovat, aby pro ní šli takhle. Je to live? Asi jo. Dobře, takže do lodí suchy, suchy a zámele u týmu jeden. Se narodí jenom jeden do té lodí. Iba jeden? Dva, ne? Ne, pro čtyři lidi tam je. Dobre, suchy, ja počkám, kým vyskočíš a za malého týmu ostatní naskakať. A počkať, co, tak ja mám ísť do lodi, nebo co? Jo. Ty tam môžeš ísť taky, Miko, od nás tam môžu ísť ja s dekem, ak tam je má nejaká velitel. Dobre. OK. To je ono. Asi nestřílej předem. Ty stejně uvidíš. Tady jsem schovák, tady se neschováš kamu tvář. Ber to víc doleva, ber to víc doleva. Ještě. No tam k tomu, no, tam. Tak já to zbírat snipa. A pošli tu loď hlavně do píči, vole, ať není u břehu. No, to se povedlo teda. Ty vole, smotky jsme rozbrali. Tak jsem v piči. Kurva, oni tam mají gulomet. Ani dva. Tak kdo tě zvedat vydereš? Si to smokujte po dál pláže a běhejte za těma vrakama, ideálně. Já jsem hodil ten smok do vody, ty vole, on nic neudělal, vole. Je zajímavý, jak mě furt střílej, kluci. Zprava je Dorf, jo. Je to, smutný ho. Zprava. To je daleko. No, nebylo, no, posuňme se. Vole, mě to nezabíjí, vole. Ale a co když tu loď odvezu na tu naši velkou loď a pak se spavnu na mém? Ne, pohodě. Smokujte, dobře, tak jo. Na to sér. Třeba, no, smoky, hej, hoši. Proč mám? Jít tam je, 22, pravá. A vysnu tě. Když toho giba si měl se tuto být. Je tady. Ty vole, já jsem neměl náboj, já jsem koukal, jsem se měl to vysrat. Paráda, tak jsme tak krásně vykapali. No. Docela dobře přiblížený, no. No tak si to pojďme znovu zasmutovat. Ty vole. Pojďte ve smutu, jak se tam dostanu. Vrak je tady, vole. Pojďme k těm betonům se dostat tady. Jo. Oni nás vidějí zprava z tý pláže, tam někde. Já s vámi nikoho nevidím, mamele. Tady je. Děkuji za tou budkou. Ty vole, on mě dostane, vole, píči. Co děláme špatně? Co děláme špatně? Pojďme zprava, pojďme zprava. Teď jsme tam už teďka. Dobrý, zkusme to ještě. Jsou tady, jdou do krám vám. No. Tam je hned za kopcem. Tak smouky. A koukejte se na padáky. Roko mě jsem dal, zkuste mě zvednout. Mám tady taky, jo. Roko má DMRko někde na pláži. Padák doleva. Tak, nevidím ho. Já taky, jo. Jo, do tady jeden. Čorný. Jo.
tady. Budeš tam mít jednoho před sebou vrátit. Ještě tam jeden další, no, za tou skálu až. Furt tady jeden z toho boku, jo. Pojď je potom, nám jde nezad. Jeden co z bečku. Tak je tam, ale by straně potom kamenu. Další tam padaj, další tam padaj, další tam padaj. Všichni si tam pro nás chodí. Moc jich tu je. Cuky na mě. Domočte se prepnite, jsem predáčkom 30 metrov. Ty vole, kde je ta bouře do prdele? Kde? Ale ty vole, teda trvalo to strašně, vole. Jsem přepnutý, pojďte. Dá. Pojď deko. Pojďte, pojďte, pojďte. Počkej, jak furt mám. Už tam dal. Smoky, smoky. Zprava bude někde bzdura. No, napadá kdo vprava. Ty vole, ne, mě vole trefil se do hlavy, píča. Tam jich je strašně moc, ty vole, vlastně paraný vpravo a... Tam jde, ale ještě. Za náma na té skále tam někdo. Oni jsou napravo na pláži od mě. Nemáme maják zase, do prdele, jak je to možné? Ne, do prdele. Musí... No tak to je jasný, že to nejsme. Mě zase na ně, no, nespolnujte si. Mášu mám. Musí jít hodně zprava, obejděte Bčko. Nevím, jestli na to máme čas, ale... Co zpátky? Nejde na tebe, už. Právě, jdeme si nás tady doprava. Minus. Pojďte smoky do tej hmly, ještě a jdeme. Tady mám v tom smoku jeden, jo? Jeden v tom smoku. Tady jsou všude, okolo nás, za náma. Ten Geber tady vole dělá co, ty vole. Jen hnedka podem komem. Já nejsem schopný položit maják, protože oni si obejdou dozad, vole. Je tam naše promiň. Jo, já jsem ho viděl tam právě, no. No, oni tam... Oni tam jenom stojí a čumí a čekají, vole, až tam přijde. Moc, směru, ty vole. Kde jsou? Obíhají do kola. Zprava, zprava, zprava. Ještě tam jeden. Fakt moc směrů, ne? Ne, okolo, všude, okolo. Ne, všichni tohle, vole. Vůbec tam mám šance dostat. Že ty bouře stojí za hovnou, vole. Tak piči, vole. Granát. Ještě tam ještě někdo pořád. Plavo tam je. Vedle betonu. Furt chodí po těch majacích, vole. No prostě já ho volám. To mrdám, vole. Skurvená mapa tohle, to ty vole, se posral. To je nejhorší mapa z toho ever, ty vole. A to ještě jsme na začátku, vole. To, tady to je lahůd. Zlava, zlava, zlava jdu. Tady je pět, ty vole, všude. Zlava, zprava, blum, granát, nezdar. Mrdám, jo. My tam jenom čekají, obcházejí nás jenom, ty vole. My jsme nepotřebují dělat, ty vole. A ještě ti smoky už jsme s batakou. Jsem u M-ko, jsou tři naživu, pojďte to profajti, ty vole, pojďte. Jdeme, jdeme.
co chtít přežít. No. Promiň, Miko. Tak pojď, tak to... Zapínejte to, jeden naživu jedinej, zapínám to já, jděte se rozestat. Okej, okej, okej. Čumte na maják, maják stará veprava. Maják, na maják. Jediný, co musíte sundat, jsou padáky. Pořád čumte na nebe. Sekr u toho tanku vzadu směrem jejich základně. Bačka jsou. Uchráníte to? Nevím, jo, jo, uchráníme, jděte Bčku, domůžete. Bčku, Bčku, Bčku. Je to tam v hodně lidech. Tady jsou. To to přivám. Takže vy jděte dosad, takhle, jděte zleva. Jděte zleva úplně podle red zóny, co bude to. Můžeme oni tady jdou dosad ještě, že jo? Hezky, hezky, super, jsem docela. Jdeme, Ro. Ty vole, přes smoke, jo, vole. Ne, Gip je tam na Bčku, uprostřed. Taky zase v autě, vole, to je taká kunda, vole, Lina. Je, no. Mě fakt točí, ale tak aspoň zakázat, vole, tady toto, vole. Čeho? Nerfy tam jde, se s ním. Vole, nic, tohle nemá vůbec smysl, ty vole, se. Skáčeme, to nám popravdu. A já nemůžu přesunout ten maják, vole, nikam. Gibber 6 0, ty vole, super. Jízdy, jízdy. Smogujte si to. Chyba mám. A tahejte to víc doprava. Jsou tady. Ještě víc doprava můžeme. Mám tady jedno čvrcovou vpravo, hel. Vleva, jo. Ale on tam čumí z okna akorát, ty vole. S bipudem, ty vole. To v píči časově, no. No ne, vůbec tam nemáme šanci tuhle tu mapu uhrát, ty vole, to je... Miko Dorfy je vlevo přímo ve dveřích. No, to nám jde za tamhle už to... A Vigura tam je, kurva, už jsem dovolen tomu skoro. Jsou tři na život. Zničil maják, zničil maják. No, Tachyon vás zvládá, vole, nic, nic. Co měli vypnout, vole? My nemáme totiž jejich maják, víte, to je ten problém, vole. On ti skočí přímo do ksichtu. Strašně málo času na tu mapu. Já už jsme tam měli skoro položený, když to tam někdo pokládal, to je škoda. Já jsem to pokládal, ale oni mi hned skočili dozad, prostě přímo před M-kou skakali. Bylo špatný, že dlouho jsme se nemohli probovat na to Ačko. Sračka. Prostě mapa na píču, to úplně vole. Hele, ale vem si kdokoliv, prostě taky hrajem, mají všichni ne? Nastřílené ty vole, prostě. Ti, co hrají úplně hovno, vole, mají kladné kadečko, to nikdy nemají, vole. No, tak ještě by neměli, když já tady, vole, která chodím umírat, ty vole. Já prostě v téhle sračce nic nikomu nedrfím, já to nevidím, nic nevidím prostě. My tady budeme mít auto, nebudeme? Budeme. My se musíme s tím autem dostat. Na Bčku to auto je potom. Na Ačko se s tím autem musíme dostat. Na Bčku. To auto je i na Ačku už. Musíme zakempit Ačko. Já nevím. Proč jim tam live? Jo. Pojď zpátky, Jipe. Jo. Počkej, ale auto by malo být hned? No, bude na Bčku. Bude hnedka a chtěl by s ním přejet na Ačko. No. Takže by do něj zase měl jít oba ze skvodu. Co schybuje strele, já řídím. Třeba. Co si mě vyskočí mláčka. Tak se jenom Miko, Amelie a já narodíme do auta, co? Hmm, jo. Tak. A já, zajedeš k Ačku a já tam hned mrdnu majáčik. Mm-hmm.
co je, ty... Taktika. Co se, na co se musí domlouvat, ty vole, lidi je o jednoho víc? Všichni mají nastřelené no, jako svině, vole. Mají větší kadečku než my. A ještě, vole... Co čekáš? Hlavně vyhrajou, vole, budou z toho mít obrovskou radost, vole, jak vole, nevyhrajou. Vítězství, vole, v takhle vyrovnaném fajtu. Nevyhrajou, bude tréninga. Ne, prosím tě. Je to live nebo ne? Není, podle mě. Nikdo to nenapsal od nich. No, nenapsali, no. No live. No live, tak, jasně. Ale tak jako... Chvělý. Hlavně, že to potvrdil někdo v lodi, ne? Nepotvrdil? Nevím, podle mě na čas to bylo moc brzo. Bylo na čas. To bylo nebylo? Já nevím. Ne, to bylo moc brzo na čas. Podle mě taky. Čas je 5 minut, myslím, než to začne. Až tolik, jo. Tam ať to znova ready. Steady ready? Ready steady, hoci, kedy volají ma daddy. To zase bude zítra úplně v piči v robotě. Kdy se dáváš? No, před patou. Jo. Na půl šesté jezdím. Kdyby to bylo jak dneska, tak by to bylo ideál, bo jsem většinu dnes seděl na gauču a učil jsem tam ty šuliny programovat. Tak to je. Konečně live. No konečně, vole. Si nikdo nespawnujte, kromě těch, co jdou do auta. Tam píšeme to auto. Počkej, zastav. No, dík. Jsem ho zničil? Ne, ale zranil si mě. Doleva loď. Leva. Hledám. Jedna jediná loď doleva? Všetci jsou nalevo, podle mě. Vyskákali tím jinou loď. Mít. Už probíhali na tý lodi. No tady odkud. Na Bčku. Na B. Máš tam sládek u sebe. Předí a třetí. Na Bčku jsou, jdou přes Bčko. Jo. No, aspoň jednoho. Roko to střílí od té lodi, jo. Kurva. Ups. Co si to zmačkl? Na Bčku, kurva. Je tam sniper, ne? Ty vole, mě tam vyndo. Je to nejde, ty vole. Tam na rože, vražeský soldát. Jsou na Bčku, no. Polezou do těch baráků na Bčku. Do těch baráků, prava, zprava, přistává, borec. Taky tam jehajte. Díky už máme náčku, ne? Ty voláte má, ne? Ne. Kdo tady je? Jeden je, myslím, za skálou vpravo, jakoby před náčkem. Jo, no dva. No a snipot. Nemá to do toho, ne? Oni to střílí na to Bčko furt. A to nevadí, oni se tam vážou aspoň. Jdeme, roj, někdo to aspoň. Ale to vůbec nefunguje. Hej. Parák přímo na nás na Ačko. Mají někde už blízko. Mám dorp, jo. Ej vole, já... Mrtka s bipodem, vole, já to seru tohle, ty vole. Padej na pláž.
Sejkry někde vlevo. Sejkry někde na středu. Jsou mrtví furt všichni. Sejkry někde. Mají tam maják. Padaj je přímo u toho, jo? No, už jde, platí. Ale od nás má třeba jedno DMR? Ne. Jsou tam dva, tři u toho. Měl jít zpátky, ale jsem zaplotal na fakivě. Já bych se mohl jít? Jo. Ty vole, tam leží u toho přímo. No jo, vím, že tady tam leží tři, ale ty vole. Čo ti pere? Pojď, takže můžeš DMR, jo? Dobře si, jasný. Pičo, toto je skurvená mapa, vole. To je nejhorší mapa ever, ty vole. To říkám, vole. Vím, že oni to na 15 kreditu prošli, vole. Ta výměna byla důležitá. Jo. Jsem tady tu buginku naší a jedou vám tam kucí. Seberte střechy, vole, a prostředky, až to máme, až máme... Běží k tomu! Ne, mám ho. Ty vole... Dobre, co v tom levým prostě. Baráku, hoši? V tom úplně levým u pláže. Směrem naší bejzy. Je to úplně jedno, ty vole. Pokládá. Mám. Mám na růžem, vražeskou salváta! Mám ho, neodejde. Roko ještě na Ačku střílí. Sejkr předem komem je. Mamo, on to vyplý. Roko na Ačku. Ty vole, kdo mě oživil? Do piče už! To stále nemáš. Ty zdaň se. Kubečku, pojď. Jo, mám tam gip ještě, vole. Na středu gip. Potřebujeme má nějaká vyšlejte na střechy. Úplně napravo, totálně napravo do skejí. Obcházej to, ne? No to je to. Piče, teraz priebúrka Krista. Až teď. We need to fall back, comrades. Fall back now. Dole. Auto na moste, uprostřed. Poďte, vráť sa. Durfy vlevo vzadu. Jde na mostu. Zaberte baráky pořádně. Zabereme baráky. Máčku. Hypere k tobě, levá, jo? Pod tebou je. Na druhé tady proběh, ale. Tady někdy to je proběh rozhodu. Kde tu máš a oproti? Je vlevo dole. No tam jsou vlevo, hypere před tebou ty baráky vlevo. A ještě jeden v té garáži dole. Ty vole, už padá parák. Spadl na střechu, ty vole. Do našich zad. Já vůbec nevím, jak to tenhle tam ještě. Je v druhém patře, hypere toho baráku. Vlevo. Ty budově je to i patro naše. Mají, jo, nešlo. Jo, mají tady maják. Maják zničený? Ne. Čekový budově jsou na středu, na hře. Maják zrušen. Kde nejde? Vždyť je už u majáku pokládat, ty vole. Jo, dobrý, Juri. Dobrý, zvedám. Píko, když tak mu někam hoď mák. Aha, vidíš? Mák je boku.
Nedám náboje. Ty vole, dosad nám podaj, levý záda úplně na spot jeden. Levý jo? Jo, úplně levý. Ze směru obrany? Jo, vidím. Ze směru obrany. Otočený, až upadám tam potom. Padne parakem. Pro mě není asi, no. Dobrý, další paráky, hele. Za nás, na Bčko, jakoby. Parák na Bčko jeden. Ty vole, dole tady, pod tebou. Hele, jsou za náma už, jo, baka. Běžte na to Ačko, hoši, my jsme se soustředili moc dozadu. No, budou vám chodit dozad, jakoby, jo, od nás, od našeho kolonu. Pohada. Hoši, to je ze tři směru, ze tři směru dostavač. Hoši, a nezvedejte mě prosím už teďka. No, to je stejně, tady už nikdo nikdo zvedat nebude, neboj se. Jsme všichni mrtví. Vole. Já ještě skočím, vole, na nějaký jeřáb, ty vole. To mě jebe to zábradlí, vole. Skurvený. No jde, no. Plenky. Ty vole, ještě nikdo neřekl, ale. Ty jsi odpustil, no, ale. Já jsem ho viděl, až to jsem ho viděl. Leží tam tachy, vole, na 20. Bacha záda, Miko. Mám tu jenom. Další tam jdu. Já nemám kudy někde zprava, proto je tam dopad. Fíjeme. Padaj. Jo. Jdou tu pravou, jdou úplně pravou. Dorfí spadnul na tu budovu. Ještě jeden na tý pravě. Někde ho vypadá. Ty se dal hitá. Ne, nedal, ale... když tak třeba mák, prosím. Já bych sem rád, ale... Ale tak, a možná budeš moc. Máme ho někde v zádech, ale nevím kde je. Mám tady. Máš ho? Je tady maják, hele. Jo. Maják down, ale... To je pěkný místo, no. Ty vole, bacha, gip tam je dole pod tebou. Ale jakoby... Ještě jenom za málo. Už jdu to, čtvrtek rejt, dip na to čumí. Dip na to čumí zprava. To je sračka. Doslova. Jako teď je to tvoje. Já jsem to minul, vole. Co tady děje, vole? To musím mě hrát, mě ticho. We need to fall back now. Fall back. Co to aby nám nevzali tu střechu taky? Vyběrk nahoře. Pravo. Z pravé strany. A úplně kde slyším zprava. Já jdu pravou, no. Jdu to spakuje. Jdu pravou. Je tam jeden. Jo, je, no, dobré. Sniper proběh vpravo. Je tam furt Deluxe zpravo. Jo, jo, ještě je to zmáč. Pravo. Tak jsem mal, maják tam majú, majú tam maják napravo. Tak
A je teko. Padáky. Takže. Co? To už jsem padá někam, no. Má jak jsem zničil, jo? Jo, super, super. Nice. Středem zase jdou, jo? Asi to zkusí kolem benzinky. Jo. Benzinka minus. Hezky, ve. Prochází nás z druhé strany zleva. Ty vole. Padáky jdou až na maják. Teda na maják, na M-kom podle mě. Jdu do výtahu. Jdu do výtahu. Jdu do výtahu. To snad ne, ne? Jako poč. No tak jsme piči, no. Jsme prohráli právě. Prečo? No protože tam už se nevydáme a oni tam na teď budou skákat, vole, dokud nás tady neuskáčou. Levý záda máte giba. Probíhá to levý záda úplně. Běžej. Stret, stret. Jo. A máme je na tý střeše, přesně tak. Jasně, ne? To je skáču. Všechny skáču. No, ale bude. Musíme jich vykilovat. Střechu máme, jo? Tipe up. Jo, no, můžeš. Pak si lékárno, našel to za flow. Ale máme je tady vevnitř. No, z druhé strany taky. Jsou v beč. Jsou v bečkový budově dole, no. Jo, a jedni jdou levou. No, mají tam maják ovnitř. Bečková budova. Jako dej maják, jestli máš. Bacha prochází na Ačku už. Pro tak nám tam jeden. Krej to deko, já střím ty dole. Jsem mrtvej, Kameli. Jo. Oni nejdou, já tě resnu. Jednoho mám. Ještě tam je jeden. Zkuste tam neběhnout. Kde je ten máš? Levá už tady. Vys. Káčku, jde za zadu, dobře? Co už je u M-ko modelu? Jdu k tomu M-komu. Nevím, čím jsme tam práku, vole. Jsou tady za tou zítkou. Maj, za zítkou mají tuto. A. Mají, jak to mají. Mám jedno. Objective Alpha is armed for the enemies. Mám ho, mám ho. Na ten gib tam šumí, vole, kurva jedna. Jakou? Kur za tou zítkou, giberka za zítkou. Ty vole, mají tu střížku zase, tu střechu. Musíme zničit ten maják, co máme tam po té levé straně. Hezky vy. Dorf je pravý záda. Pravý záda mají někde maják, to tam ty chvíli. Maják down. Padák vpravo, pravý záda. A sejka vleva, z levé strany jdou. Tak ti plantuje. No tam je maják. Druhý maják je tady u tý zítky. Mikoš, pak taky maják. Mm-hmm. Máme tady jedno vpravo. Mm-hmm. No jo, mají maják přímo u M. Jo, nevím kde, ale... Kde k tomu pokládá to teďka? Jsi pevně dostal někde vpravo za sebe. To nevidím. Hezky. Tady za tou zítkou. Jsou tři naživu, dva naživu, defujte to. Defujem. Máš to horší dní. Nikdy nemáša. Zabil ma. Máš a to kýlí se zadu s kulometem. Naša minus. Dobré, Miko, lekárna. Dobré, kluc. Máme tady Biguru, pravý záda.
Pravý záda za tím Elkem ho máte. Jo, jo, jo. Ty jsi tam u toho blízka. Ty vole, já dostal mě taky, ale. Ale. Dobře. Dva mám na střeše, ještě je tam Dorf. No, všechny jasné. Srdce naň. To je z toho spolu, no. Pojďte na mě někdo. Pojďte na mě, ještě jeden tu je. Dostal mě, má stovku, leží tam. Mám ho. Super. Má jak hledat, jeden jsem zničil, jdi dolů hledat. Roko odáčka zleva jde. Jo, jde. Super. Docela dobrý klín při střechy. Běží tam k tomu. K čemu? Mku. Jo, jo. Běží doprava, označuju vpravo jednoho. Jeden vpravo označený, hodně daleko ještě. Pravý záda, pravý záda. Jde k tomu, jde tam komu už. Je pravý záda v tom autě. Super. My jsou tam chvíli za tou zdí, jakoby. A bude plantit možná už. Aha. Ne, protože je spal. Dostal, jo? Dostal. Deko, lekárna. No, tak. Dobro, máme tady nebo? Já nevím. Dobr. Tady je maják. Ty? Dobrý. Dobrý. Já jsem u M-komu, kurva, zapínaj. Ty máš to kropí úplně ze zadu zase. Máš už jsem dal. Sumí. Odplantovat je, iba se krejná. Padák, padák mám tam jede. Můžu spadák. Vlastně je další padák. Nice. Kurva. Come back, soldier. Smoke jsem udělal já, jo, tak se nečeste. Na pravý straně. Je tam mrtě. Pravá strana, úplně na tom kopci. Na skale. Záda. Za M-komem. Já netrefím ani z toho dolů, plentí. M-kom zapíná. Mám. Sedím v toho. Náboje, vole. Pojď. Běžte, vypíná. Mám máš. Já mám náboje. Já jsem down. Jsou za to stálo, vole. Učil jsem jich nějak. Sekra jsem sundal. Bacha, u M-komu jeden leží, jo? Co tam smoky? To je výborně, no, super. Ty vole, do vodních vody spawnu. Ne, střílej hodně, no. Sakem pete už Bčko. Co mi jíte dva? To je jedno, máme dva kredity. Ale tak on střílel všechno. Ty jsi... Nice. Už k nám letěl padák. Fuh. No, tohle bylo ty vole jen tak. Dali jsme to. Byli jsme slabší. Méně na spolu. Tohle já proti většímu KDčku, ty vole. Ten balans byl strašný teda, to jako fakt jo.